Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z. Po dlouhé době opět s nějakou tou příběhovou hrou. Tahle se jmenuje Through the Woods, tedy skrze lesy. A jedná se o hru z třetí osoby. Je to norské hororové dobrodružství, které je zasazeno do lesů na západních pobřeží Norska. A vypráví příběh matky a jejího zmizelého syna. Takže docela zajímavý takový úvod, tady kratičkej popisek na Steamu. Není to úplně taková srdcovka, nebo není to taková srdcovka, jako byl Vanishing of Ethan Carter, co jsem měl, a není to tak strašně lákavý a zajímavý pro mě teda aspoň, jako bylo What Remains of Edith Finch, to bylo v mnoha ohledech jedinečný, originální a tak dále. Ovšem Through the Woods zaujalo teda screenshotama na Steamu a tím popiskem a náhledem a tak nějak vším, čím by ta hra měla jako správně zaujmout, a zaujala taky cenou, která v momentě, kdy jsem to kupoval, byla 4 euro, 3,99. Normálně se tahle hra pohybuje za 19,99, takže jsi říkal jako, tak za 4 eura, proč ne, hele, proč ne, zkusíme to. A má to teda jako z poslední doby smíšený hodnocení, tak jsem trošku zvědavý, jako proč tomu tak je. Předchozí hodnocení byla spíše kladná, tak uvidíme. Through the Woods. Through the Woods, úvodní hudba v menu, kterou jste slyšeli jenom kousíček, protože evidentně to nemá asi loop, anebo to má dlouhou nějakou pauzu. Byla zajímavá, jenom doufám, že zase YouTube nebude chtít copyrightovat, jako bylo v případě What Remains of Edith Finch. Nerad bych to totiž jako vypínal, protože hlavně to ani možná nezjistím, nevím, vzhledem k tomu, že v settings chybí jedna zásadní věc, a to oddělené posouvadla pro hlasitost efektů, hlasů a hudby. Aspoň efekty, nebo aspoň hudba by měla mít vždycky svůj extra tady posuvník, ale to tady není. Je to škoda. Je to anglicky nebo norsky, máme zapnutý titulky a grafika se teda dá taky nějak jako taky lehce jakože nastavit nějak. Hodně se tu hraje na stíny. Stíny teda, to je asi tady místní mantra. No nic, uvidíme, jak to půjde, jak to poběží. Já jsem to jenom zkusil zapnout, spustit, jenom tak jakože, jestli to jako jde, nejde. No, vždycky je to dobrý, než člověk začne nahrávat, že jo, než udělá tenhle ten 3-minutový úvod. A nevypadá to vůbec zle. Jsem zvědavej, takhle, co se délky týče, měla by to být rychlá, nebo spíš krátká hra. A to je taky jeden z důvodů, proč jsem si to vybral, protože bych se chtěl soustředit teďka víc na tyhle si kratší nějaký série a víc zkoušet tyhle ty příběhové hry. Odhadovaná doba hrání je zhruba nějaký 2,5 hodiny, takže pro mě to bude asi tak 3 hodiny. To by tak mohlo vystačit na nějakých 5, 6, 7 dílů, uvidíme, jak moc se budu někde zdržovat, anebo jak moc budu prozkoumávat prostředí. Takže tady máme mamku se synátorem. Jdu prozkoumávat, mami, ok? Dobře, drž se od mola dál, je staré. Budu... Nebude. Spoiler, nebude, asi teda možná. Tohle se to vypadá jako nějaký jakože tutoriál. Tutoriál, VASD. Hledám hlasitost na sluchátkách, abych si to víc jako zesílil, a ono to nejde, tak nic, v pořádku. Ne, tak se projdeme tady, VASD. Jako, nevypadá to vůbec špatně. Já jsem si trošku hejbal s tím nastavením, protože jak si všimnete na týho bundě, mně se úplně nelíbí ty stíny, jak jsou taky kostičkový, a přestože já mám jakože nemám shadow distance, to když se podíváte, tak jako ono to dělá divy, to je docela fajn, to se mi líbí, když se to takhle živě jako ukazuje, co se děje, než když takový pro aktivaci nastavení musíte restartovat hru, dík.
A pak je tady ještě Detailed Distance, Shadow Cascades a tak dále, tak dále. Jako, tak já mám jako na max, ale přitom furt ty stíny a zvlášť ten jeho obličej vypadá dost shit, tak nevím. Vypadá, že bez duše. Tak jdeme dál. Ale jako je to pěkný, hezky se na to dívá. Asi si ještě mimochodem s dovolením, to je nevýhoda, bohužel, toho, když to hrajete takhle jako z fleku. Nemáte to zkoušeno. Nastavím nižší obtížnost myši. Dobrá, takže jdeme prozkoumávat evidentně s chlapičkem. To znělo divně. Dobře, budeme prozkoumávat tady asi místní lesy. Můžeme skákat? Nemůžeme skákat. Nejhorší hra roku. Ale můžeme jít tady. Ne, nemůžeme jít tady. OK, nejhorší hra. Ne. Jsme se zasekli? Jo. Jsem... OK. Dobře. Tak jo. Kolik mám? 6 minut? Teď mimochodem nic nemačkám, jo? Jakže bylo to ten popis té hry? Ďábel posedne malého chlapce a bude zaseknut mezi kameny. Já. Výborně. Skvělý začátek, doktore. Skvělý začátek. Víš co? Co kdybys to příště psal po cestě a přestal tady blbnout? Já tu hru chci dohrát, ne rozbít. Ach jo. Dobrá. Můžeme běžet? Můžeme běžet. Super. Ta voda vypadá divně. Škoda. Z těch náhledů to vypadalo velice jako hezky. Ve skutečnosti už to není tak jako úplně hezký. Cože to říkala ta máma, že máme jít na molo? Že je nově zrekonstruovaný? Že si na ně můžeme jít hrát? Ta voda vypadá fakt divně. Espené, pizza je v troubě, pojď si umejt ruce. To tě určitě slyšela, chlapče. To tě určitě slyšela. Pizza nebo molo? Juhu! Ne? Budeme zírat na hle... Ten vypadá, jak kdyby mu spadly hračky do kanálu teda. Je strašně divný, když ty postavy v těch hrách nemrkají. Já nevím, jestli to je jako opravdu tak těžký těm hrám, nebo těm postavám v těch hrách naprogramovat jako mrkání, nebo proč to tam jako není nikdy. To je fakt divný. Můžeme jít dál? Nemůžeme jít dál. OK, tak jdeme pro pizzu. Evidentně teda s molem se teďka nic dělat nebude. Jo, to bude víc jak 3 hodiny, tenhle průchod asi, když budu dělat takovýhle blbiny tady. Běžím, co to bylo. Ještě se tady prej něco sbírá, jako. Jsem koukal v menu, tam byly nějaký, jako... Tak nějaká značka, tady to byl stín. Jaká ďábelská značka. Všímám si tady jako jedný věci, že tady nehraje žádná hudba. Ani jako ambient nějaký podkres, prostě jenom... jenom zpěv ptáků. Mě zajímalo, jestli to je jako nějaký, řekněme, umělický rozhodnutí. Že nechtějí hudbu, anebo že to je z hlediska jako nějakých, že asi to bylo nákladný to tam dávat. Jdeme dovnitř. Už nám tady hraje. A to bude hrát jen v těchto kacínách, no. Ne, když budeme hrát asi. Dobrá, tohle bude jen takový představení, taková expozice postav a prostředí. By bylo divný asi, kdyby jsme hnedka v první věc, kterou šli udělat, je šli na molo a tam... Ta hra nás asi donutí jít na molo, si myslím. Mami? Vstávej. Vstávej. Spala jsi celý den. Dobře, Espene. Senzuru.
omlouvám se. Proč musíš zůstat vzhůru tak dlouho, jsi vždycky unavená, Espene? Přišel jsem se pracovat. A ty jsi měl být se svými prarodiči přes víkend. Omlouvám se. Nech mě udělat si nějaký kafe. Chci jenom jít na záchod. Ale je venku tma. Omlouvám se. Vem si baterku a půjdeme ven. Ha, titulky jsou moc rychlý, tak to se omlouvám. Nebudu stíhat úplně vše asi, vypadá to. Left click. Podívej se na ty hvězdy, Espene. A to je pěkný, a to je pěkný. Podívej se na ty hvězdy, Espene. A, baterka je super. Kadibouda, oni mají kadiboudu tady. By člověk řekl, že si nechají udělat jako chemický záchod, aspoň uvnitř třeba. Jdeš? Myslel jsem, že potřebuješ. Potřebuju. Jenom vteřinku. Jsem tady. Počkej tady. Počkáš tady? Jasně. Tak to se nedivím. Mami, snažím si čůrat. Mohli bychom si udělat nějakou horkou čokoládu. Mami! Bů! Jo, aha. Jdi pryč, nemůžu se vyčurat, když tady stojíš. Jdi na cestu. Dobře, prcku, když myslíš. A teď se můžeš vyčurat, co? Už je to lepší. Ok, ne, nebudeme blbnout. A na cestu? To je cesta? To je cesta asi. Jo, to vypadá jako cesta. Proč si brala sebou batoh, když šli jenom tady do kadiboudy? Protože se jim nechtělo vytvářet novou postavu bez batohu. Dobře. Tak kam jdeme? Půjdeme tady po cestě. Půjdeme se podívat na auto. Sám někdo nerozflákal. Nerozflákal v okno. Už jsi hotové, Espene. Ale musím říct, že takovou chatu jsme měli na Šumavě. Taky, nebo ne takovouhle, samozřejmě takovou výrazně menší. Asi jako tahle část, jo. No, ale zase tak malá ne. Ale dobře. Ale měli jsme taky záchod takhle venku teda. Espene, neblbni, nemám na to náladu. Myslím to vážně. What the fuck? No, on se teleportoval. Promiň. Chtěl jsem tě zkusit vyděsit. Celkem se ti to dařilo. Pojďme dovnitř. A nevím, jestli ti chci ještě udělat horkou čokoládu. A já jsem si dělal srandu, promiň. Můžu mít horkou čokoládu? Dobře. Ale už se mě nesnaž vyděsit. A umýváš hrnky. Dobře. Můžu jít k molu ráno? Chci chytit nějaký kraby? Jsem si docela jistá, že žádný kraby nenajdeš. A molo je rozbité a nebezpečné. A nechoď tam sám. Dobře. Ale stejně chci horkou čokoládu. Dej spratku rozmazlený. Nebudu přestírat, že jsem byla skvělá matka. Když Espen byl narozen, cítila jsem k mému překvapení. Necítila jsem vůbec nic. Má noční můra přišla k životu. Jsem zůstala sama, abych vychovávala dítě, které jsem nemilovala. Mí přátelé se od mě vzdálili a já jsem s Espenovým otcem začala bojovat. Jakmile byl Espen starší, pomalu jsem si začala uvědomovat něco, že jsem ho milovala. Že jsem ho hrozně milovala. Až to bolelo. Stal se mým nejlepším kamarádem, mou nejoblíbenější věcí. A já ho ztratila. Ztratili jsme se navzájem. A já nevím, jestli si můžu odpustit. Nebo Espenovi.
Espene? Proč jsi mě nezbudil? Espene? Chceš snídani? Nebo oběd? Máme vajíčka a slaninu. Asi je venku a hraje si. Tamhle nějaká poznámka. Nebo nějaký vzkaz. Ahoj, mami. Vždycky spíš, když se probudím. Je to hrozná nuda. Jdu ven si hrát. Aha, ok. A na jo, back zpátky. Já myslím, že se můžu kouknout na druhou stranu. Na co koukáš? Na co koukáš? Pizza. Ha, ok. Mě by zajímalo, jako, jak tady funguje rozvážka pici, teda evidentně. Jako. Dobrý. Na sporáku je jídlo, tak to je fajn. Hele, rádio. Super, můžeme zapnout rádio. Můžeme umýt nádobí aspoň, bordel. Ty hrnky neumyl. A ona to nevypila večer. Hele, poznámka nějaká další. Mléko, chleba, sýr, salám, pizza, grandioza, horká čokoláda. OK. To budu sbírat všechny poznámky. Co pak ona dělá? To je fotka jejich. Nezvykle velká fotka v ještě nezvyklejším rámu. Pro fotku teda, OK, dobře. Ona je architektka, evidentně. Nebo designérka možná. Nebo něco. Něco takového. Tady je jeho pokoj s Palando. Miloval jsem naši místnost na chatě. OK, v podstatě nasákl všechno ze světa a jeho imaginace, hele troll, jeho imaginace vlastně to vypustila na ten papír. Asi zřejmě maloval a strašně se jí líbilo, že tady měl tyhle odrazky ve světle, nebo v okně, které odrážely světlo sluneční. Trošku mě vadí, že tady nedělají úplně pomlky v těch dialozích, to je trošku škoda. Trošku docela velká škoda. Ten Vanishing of Ethan Carter to měl docela dobře udělaný. I What Remains of Edith Finch, to jsem taky celkem jako stíhal tady. Tady mi přijde, že to jako nestíhám. Hezká chatka, ale můžeme jít tam? Nemůžeme jít sem? Jako na to, že tady nemají záchod, tak mají jako zavedenou elektřinu, všechno, ale prostě záchod tady neudělali. To mě bude štvát ještě dlouho asi. Odjdeme ven. Nebo ne? Co mám dělat? Je možná tady. Tak. A už jsem zase oblečený a mám baťužek. Espené! Mrzne. Co tady dělá v té zimě? Espené! Doufám, že nejsi u mola. Říkala jsem ti, že to je nebezpečný. Espene, mluv se mnou prcku. Okay. Poběžíme, je v nebezpečí. OK, tak to jsme moc dlouho nevydrželi běžet, už je unavená. Už je fakt unavená, už to nejde. Tak nic. Hej! Kde? Jo, tamhle! Oh, šaj, jdi od mýho syna! Ježíši, jdi od mýho syna. Ne, to není Ježíši, to je... Espene, už běžím. To je nějaký viking. Skoč tam. To je nějaký... Tvo, ono fakt skočilo. Počkej, jako plaveme? Ne, bože. Prosím. Espene. Vlastně nemusím překládat, ne? Docela držíme tempo. Můžeme při... Nemůžeme. Okay. Oh, roll credits through the woods.
Tak, tohle bylo Through the Woods, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Ještě ho matně tam vidím, v dáli, v mlze. A achievement Choking News, ok, to jako, já už jsem myslel, že tenhle achievement nezískám, snažil jsem se už o něj několikrát a až teďka, na po 20. se mi to podařilo. Dobrá, a jako plaveme furt vpřed, nebo... Jo, hele, loď. Teď to bude možná asi akčnější už. To vypadá jak nějaká stará... Tady domorodá... A ta vikingská osada. Dračí loď. Ne, malá dračí loď, která teda má asi díru. Jo, shit, mobil máš v háji. Počkej! To se musí jako zahazovat. Chceš jí dát do pytlíku s rejží a bude to v pohodě. Kdyby se teda nezapínala ten mobil. Tak jdeme dál. Připomínám jenom, že to je norská, norský příběh, nějaká norská asi mytologie. Počkej, tady se dá taky jít, ale... Šejt, půjdeme tu dýma. Tamhle nahoře je ještě něco. Espene! Hovno, tohle se nemůže dít. On to překládá tak starý 90-kový filmy. Co kdybych šel jako tudyma a ne tudyma? Tak půjdeme rovně, pořád za nosem. OK. Jako jeskyně nějaká. Ale jako na to, že plavala v ledové vodě, tak je docela v klidu, holka. Ale potahuje, to je hezký, to je super. Kill detaily. To připadá, že tady máme nějakou jako velkou volnost. Co myslím, že to bude víc lineární a tohle je docela jako... Nebo aspoň mi to připadá, že to je jako volnější, že vyloženě jsem myslel, že narazíme do nějaký zdi. A nepustí nás to dál. No. Buď je to návod, jak rozdělat oheň, anebo je to nákupní seznam. Špekáčky. Nevím. Runy. Tak náhodně tady rozhozený ty kameny velký, že jo? To je takový zajímavý přírodní úkaz. Určitě tady tohle místo nemělo nějaký hlubší význam. A... Holka, to nevím, jako chceme tady jako hledat. Možná bude tamhle na hradě, ale jako tam jsou vyvěšený prapory. Okay. Počkej, a co kdyby jsme šli tam, jak jsme nešli? Co je tohle? To jsou nějaký runy. Mirkstát, teda pokud... No jako vypadá to, že to je normálně latinkou a ne runama, teda to nahoře aspoň, tohle už jsou runy. Myslím, jestli můžeme skočit a jako spadnout a zabít se. Vzhledem tomu nevím, jak se to tady ukládá, jestli jsou tady nějaký checkpointy nebo něco, tak radši to zkoušet nebudu. Vikingská vesnice. Taká osada. Ale jako zachovala nějak podivně. Až jako moc zachovala. Haló?
Ragnar Lothbrok? Je tu Ragnar Lothbrok? Ne, není. Co Floki? Rolo? Ne. Tak. No. Dračí postel. Zajímavé, zajímavé. Hej, je tam někdo? Jako? Já bych se porozlídnout kolem. Okay. Jako ono to vypadá jako opuštěně, ale jako ne zase jako, já nevím, kolik, 1200 let opuštěně. Nebo okay. Ramshorn, beraní roh, Askeladen a princezna. Bratři, našel jsem beraní roh. Okay. What the hell? Dobře. V pořádku. Může být. Pohyb je tedy takový zvláštní trošku. Takový spožděný. Člověk zmáčkne doleva, doprava a trvá to, než se otočí. Tady to asi moc nenajdeme, co? Možná tady vedle v tom baráčku. Branka? Čivo, můžeme projít. Pustý. Meč. A tak ten je zase jako solidně zrezlej, tak. Přilba. Ještě, že nemá rohy. Dobrá. Myslím, že můžeme s jistotou říci, že toto byla vikingská vesnice. Uvidíme, jestli tady ještě najdeme Antonia Banderase, nebo něco takového. Asi ne. Cool. Můžeme prozkoumat. Něco? Ne. Postel. Košík. Ne. Takové velice symetrické okno. Vlastně. Dobrá, tak jsme to tady prozkoumali. Něco mi říká, že můžeme jít nahoru? Jo. Tak. Ne. Prej ne. Prej nemůžeme. Co tady? Že zbyde někde nějaká malá jako zapadlá věc, kterou mám sebrat a najít, anebo něco takového. To nesnáším úplně. V trávě ve křoví se nachází předmět, který máme najít. Nic, ale jdeme dál. To je ještě jeden barák. Našli jsme zatím jenom ten beraní roh. Což bylo docela jako zajímavé. Součást nějaké asi nějakého příběhu severského. Když si budeme skládat jako puzzle, jak nějaký úryvky. Je tady něco jako že inventář, tabulátor, resume, collection. Notes. Note from a span shopping list. Collection. Items. To jsou to příběhy. A my máme část toho příběhu. A tady je to napsaný. Ha! I'm not crooked. Nejsem křivý, ale tenhle je, řekl Askeladon, nebo křivý, jo, kruk, no, on to má víc významů, ale řekněme. I ever seen the light. Ježiš, to je až moc poetická angličtina, to je na mě moc. To se úplně jako snažit asi nebudu překládat. Takhle jako z fleku.
Ta voda vypadá příšerně. Dobrá. Pojďme dál. Absence jakékoliv hudby je opravdu ubíjející. Neříkám, aby tady hráli nějaký norský jako hitovky, jo, nebo něco, ale prostě podkres nějaký instrumentální, alespoň něco. Aby vás to dostalo do té atmosféry. Ježíš, ono to ještě nějakou starší angličtinou, nebo možná nějakou jakože rádoby starší angličtinou, nevím. Jestereve. Ten starý bastard přišel do vesnice včera, nebo včera přišel do vesnice ten starý bastard. Ten, no, řekněme, čupčí syn vzal Raiderova syna pryč. Bastard. Nikdo ho neviděl přicházet. Přestože jsme byli připravili hlídky před týdny. Ten chlapec ani nepípnul. Ta ubohá věc, myslím, něco takového. Všichni jsme byli rozhodnutí tam jít, jako v podstatě jako tam nakonec jít a ukončit to. Kdyby nebylo těch zatracených bran, ty prokleté brány se neotevřely takovým, jako jsme my. Oh, okay. Jediný, co můžeme dělat, je, nevím, asi něco ve smyslu jako čekat a doufat, že Raiderův syn, Raiderův chlapec byl posledním korupce člověka. Jeho srdce. Jestli nějaké má, musí být zkaženo jako měsíc mrtvá svině. A naši bohové neudělali nic. Proklínám tu hnící celou bandu nebo kopu bohů. A proklínám toho vraždícího bastarda Erika. OK. Takže nějaké oběti nebo únosy dětí Old Eric, já jsem nepřečetl nadpis, Starý Eric, Villager Tales, příběhy vesnice, nebo vesničana. OK. Thorstein, to tam není napsáno. Podpis Thorstein. Dobrá. Eric.